Už jsou tomu 2 roky, co jsem se naposledy stal pavoučím superhrdinou. Tehdy jsem naposledy hrál za Milese Moralese. Ale dneska je lidi konečně tady ten den, kdy si můžem konečně zahrát Spider-Mana 2. Tak jdem na to a jdem začít tu luxusní sérii. Vítejte lidi u nového videa, dneska tady máme počátek nový obří série ze Spider-Mana 2. Hned tady na začátku si můžete všimnout, že tady máme napsáno hned jako na úvodní obrazovce, že v předchozích dílech chci si prohlédnout rekapitulaci událostí, které předcházely této chvíli. No samozřejmě to chceme, jo, určitě si to pustíme, přece jenom musíme si to celý zrekapitulovat a nasát znova do sebe ty vzpomínky, aby jsme mohli úplně kompletně od začátku začít. Na tohle hru jsem se strašně moc těšil, strašně moc lidí jste se mě ptali, jestli tu hru budu samozřejmě natáčet a ano, budu to natáčet celý až do konce. Budu samozřejmě chtít natočit i všechny vedlejší mise, všechny bonusy a podobně, protože jako vždycky prostě v těch minulých sériích ze Spider-Mana vždycky to prostě budu chtít kompletně dohrát až do konce. Já to nebudu vůbec nic zdržovat, jenom bych chtěl na začátek poděkovat PlayStationu, že jsem dostal od nich klíč den předem, než ta hra vyšla. Bohužel jsem neměl tu možnost si to nainstalovat dřív, protože mám pomalý internet a ta hra měla přes 100 giga a mě se to nainstalovalo reálně až někdy v 1 hodinu v noci, jo, takže skvělý. Tak či taky ale hrozně moc děkuju, že si to můžu hned zahrát hned v podstatě v den vydání, hned ráno, protože už to mám celý nainstalovaný a připravený a vy dneska můžete mít krásně aspoň hodinový speciál. Pokud se vám tohle videjko bude líbit, budu moc rád, když hodíte like, jako úplně totálně vždycky. Mrkněte se když tak na merch, co máte popisku videjka, nebo se mrkněte na můj Instagram, hoďte mi tam follow a jdem už zničit tohleto divný ticho, který je opět totálně v pozadí a jdem se kouknout teda na úvodní rekapitulaci událostí, které předcházely právě tomuhle tomu, co dneska prostě totálně začnem. Jdem na to. I'm working on a college application and it says I gotta tell them about myself. More like sell yourself. It's the worst. You got any advice? Well, take me. Hi, I'm Peter Parker. I'm 25 years old, I have a bachelor's degree in biophysics, and I'm in love with the greatest woman ever. Humble brag. Who is the best journalist in this city? Word. Go MJ. I try to live up to the example set by the other greatest woman ever, my Aunt May. Humble brag again. Damn. And a while back, I was bitten by a radioactive spider and got superpowers. I can't put that in my essay. Hey, I'm laying the track as I drive the train. I've used my powers to help the city and stop a lot of people who wanted to hurt it. Like my mentor, Dr. Otto Octavius. His lab got shut down by an old colleague, Norman Osborn. Otto retaliated by releasing a bioweapon. In the end, I managed to stop Otto, but not without great cost. That was pretty good. But I'm no Peter Parker. Exactly. You're Miles Morales. You're 17 years old and a student at Brooklyn Visions Academy. What else? I guess I help out with my mom's work in Harlem every now and then. She's Councilwoman Rio Morales. And there is a girl I like who's spectacular and inspiring. And I think is one of the best artists in the city. And I also got bitten by a radioactive spider that gave me superpowers. I learned how to be a Spider-Man from the OG. But I learned how to be a hero from my dad. He was killed by Martin Lee in the City Hall bombing. The good I try to do every day is the good my dad planted in me. But it's been hard. Even with superpowers, sometimes we can't save the people we love. No matter how hard we try. A hero is someone who doesn't give up, though. And I don't plan to. I don't know, man. I can't talk about me without talking about Spider-Man. Sure you can. You just have to... Yeah, why don't you just start another draft? Já si myslím, že je úplně totálně nádherný úvod a ne, že ne, tohle je docela děsivý. Proč je tam sakra ten, počkej, tohleto podle mě má být Harry Osborn, Harry, jo hele, a to, na co on tam kouká, tak předpokládám, že bude asi Venom. Okej, okej, lidi, už to tady začíná, už mám normálně husí kůži, jdem se do toho vrhnout. Takže dám X-ko a jdem na to.
Be ready. Are you good? Promise me something. Anything. If this doesn't work, take me out. It'll work. I don't have a lot of time left. I want a chance to say goodbye. I'm not going to lose you. I will never let you go. Počkej, tak to bylo extrémně děsivý, protože ne, že ne, ale tuhle tu scénu, jakoby jakže on tam je právě v týhletom tom inkubátoru, tak to jsme viděli naposledy vlastně ve Spider-Man jedničce na konci, pokud si to dobře pamatuju, nebo i v Milesovi, já teď nevím, ale pamatuju si, že tam něco takového bylo. We have a bell for a reason. Take your seats. I'm here! Good morning, class. We have a new teacher joining us today. Hi. My name's Pete, Mr. Parker. And we are all very lucky today, because this is physics class, and physics is awesome. Ever wonder how some insects and birds, reptiles can just run right across a pond? Two words, surface tension. Bathroom! Okay. Now, surface tension is all about cohesion. Hmm? Okay. Now, in equation form, surface tension, gamma, can be calculated as the force exerted parallel to the surface of a liquid. F divided by the length, L, of the line over which the force acts. Can anybody? I need your help. Mr. Morales, is it? Are you sure this isn't something you can handle yourself? I'm sure. Okay, class, read chapter 4 or 5 or whatever. Miles, I need this job. If the principal comes back and sees I'm gone, I'm gonna get fired. I know, but you gotta see this. Marco, why today? I'm so getting fired. Let's go, lidi, už jsme konečně ve hře, OK, pojďme se to teda rovnou vrhnout. Počkej, já si jsem koukal, že největší upgrade, co se týče toho, jak můžete prostě tady pobíhat nebo lítat po městě, je to, že když tak můžete i roztáhnout křídla, jo, což je docela zajímavý, že prostě máte jako mezi rukama takový pavučiny. Ale dobře, jdem teda dostat lidi Sandmana, jo? Marco se nám sem prostě tě dostal a my ho musíme prostě jak teďko dostat. Tak já trošku jako nechápu, že jako proč najednou útočí na město, jako to snad doufám, že za chvilku se uvidí. A pavučí nový švih, počkej, jasně, to je takový to, že dopředu, jasně. A, okej. Okay. Dobrý, no. Aha, před lety. Vykřikoval nesmysly. Říká se, přes most můžeš, jo, hej. Let's go. To je hodně cool. A vidíte, jak tam v dálce on už tam hází ten písek?
Počkej, podrž se zhoupnutím. Oh. Ty kráso, hej, oproti teda tomu, jaký to bylo předtím, jak jsme jako mohli jako se švihat různě jako po městě, tak teď je to úplně totálně jiný, tyjo, bez komentáře, no, ne asi. OK, jdem se od toho vrhnout, hele, švihne, bože můj, dostaň se tam. Kámo, už jsem teda tady a jdem teda na něj. Já jsem teď hrozně zravý, jako co teda, ohohoho. Kámo, jak je to tady zničený? Najdi Sandmana, dobře, musíme lidi najít jako Sandmana. To si dělá srandu, že oni úplně kompletně i zničili kvůli tomu městu, že tady máte Sandmana, že jako poté on to celý zničil. Wow. To si dělá srandu, ne? Hej, tak to je extrém, hej, takhle na začátek. Ha, uhyb. Dobrý. Ne asi, tamhle je Sandman. OK, a vidí se. Spider-Man. Nazdár, kámo, jak ho mám dostat, prosím tě? Jo, to je ono. Jak ho mám dostat, ale? Počkej, a uhyb. Let's go. Dobrý, mám se k němu blíž dostat. Paže, vypadá nebezpečně. Dobrý. Hele, počkej, R1. Šup, dejte, klikám to, bože můj, ne? Dobrý, jo, tu pojdem. Nice. Ještě další věci. Boom, dobrý. Oj. Dobrý, házej věci. Dobrý, počkej, vidí se. Uni, dobrý, házej věci, dobrý. Počkej, co to teď můžu, co speciálního? Ježišmarja, počkej, sprintuj! Makej, dělej, makej. Musím běžet do život, dělej. Bezborovně. Já v to doufám, ježišmarja, sakraňo. Dobrý, pojď. Máme, je, počkej, ještě já musím zde i houpat, to si nějak ze mě srandu, ne? OK. Mini Markos? Cože? Mini Markové? To si děláte ze mě legraci, že mini Sandmanové, který budou muset evidentně tady asi porazit. No to si dělá srandu. Takže takhle to vlastně udělali, tím jakože když potřebujete prostě udělat nějaký jako malý nepřátelé, aby to bylo jakože od Sandmana, tak to budou prostě malý Sandmanové. Hej, to je cool. Ne, ej, cože? A, ředitelka mi volá, už kurňa. Ne asi, kde jsem? Já tu nejsem. Ježišmarja! Kecáš, on má i tohle? No to si jak srandu. Rychle, pojď, speciální. Kam to jsem ani nevěděl, že máme takovýhle možnosti jako různý jako nějaký speciální útoky, tyjo. Hej, tak to je novinka. OK, dobře, musíme teda je dostat rychle. Počkej, šup, potopaj po nich. Let's go! Co on tam dělá? Ježišmarja! Váš tam po mně háže, nebo prostě řval tam po mně. Dobrý, takže o tu starý výzkum, dobrý, no. Dobrý, pojďme dostat, ještě tady ten tři. To dolá je. Dobrý, ježišmarja, pavučí slava. Dobrý. Ještě, no. Sandman. I always hated that name. I know you're angry at me. This has nothing to do with you. Leave me alone. I want to help you. But it's gonna hurt first. Ježiš, počkej, toto dej nahoru. Ah!
next? Yeah, he's not really the nostalgic type. Let me go. Reálně už jsem chtěl říct, a takhle umřel Spider-Man. Jo, no, měli bychom teda přidat. Ježiš, co to je, jaká sekera, kámo? OK, rychle, házej to po něm. Házej to po něm, jo. Počkej, do něj, pojď. Udělám to, ooooooh. Udělám to, mu ubral jak hovado. Ty kráso. No, víc vody by to chtělo. Dobře, takže tamten se postará teda o poškocen Bena. Kurňa, kurňa, co to bylo? Kdo se odletěl jak hovado? Dobře, jdem na něj. Rychle. A vyhýbej se. Výstřel pavučin. Dobře, a pojď na něj, dělej. A počkej, rychle mačkej, teďko můžu. Já mačka, já jakože bouchám u těma nějakýma věcma. WTF? Je, počkej, vidí se. Hej, co, kam se to dostal, sakra? Ne, počkej, u toho toč, pojď. Když on nás chytil. Kam to až odletěl, pojď do hajzlu? Ještě, že v ním jsou takovýhle ty křemíky nějaký. Hej, to je hustý. Prej, seš tam? Genki se vrátil, kámo. Nice. Pojď, dej mu. Nice. Probedo, ježiš, já jsem se zapomněl vyhnout, kurňa. A jak mi to vždycky vododí do hajzlu, to je super. OK, pojď, vidí se. Dobrý, pohoda. Vyni se! Skvělý, a hází to po něm. Ještě. Kus, vyni se. Dobrý, počkej, co to? Ze zhora, a pojď na hlavu! Jiří, rychle se dostane nahoru, dělej! Ne, pavoučci, prej. Já, uhni. Kámo, měl jsi uhnout, co to s tebou? Uhyb! Oh, bože můj, uhni, dobrý! Je furt větší? Ježišmarja, vidí se! Kolikrát, bože můj, ti to mám ještě říkat? For a guy like me, there is no other way. Je mi vtipný na tom vždycky to, že on chce prostě žít normálně, to já to prostě totálně hezky nechápu, ale musí přitom ničit město. To přece není normální žití. Co to je za blbost? To nechápu prostě. Dobře, takže to je jediná šance, teda ta voda. To teď veliš ta soustředění vylečí se tím, že jo, počkej, akát. OK, ale já potřebuji vždycky, jo, dolů kliknout, já jsem vždycky úplně zapomněl na to, jak mám se právě healovat, já jsem si říkal, kdy mi to konečně vysvětlej, protože ne, že ne, ty dva roky jsou hodně znát, že si opravdu už jako nespomínám, jako co a jak mám jakoby klikat, no, ale nevadí, jdem se do toho prostě dál rovnou vrhnout, poučím nový úder, je, úder, nice, dobrý, dej mu, dobrý, dostali jsme se teda dál, musím se dostat teda vejš a vejš, jo, musím vejš ty týpky všechny prostě dostat, ale ukáž mi tu Venom pěst, dělej, vody, a počkej, nejdám, nice, ta Venom pěst byla vždycky hrozně dobrá, to si vždycky pamatuju právě v tom Milesovi Moralesovi, že mi to hrozně vždycky bavilo s tím útočit, ha, tak já tady můžu dát i vodu, mám to, vážně mi to zničilo obraz, že jsem v podstatě neviděl. Ježíš, jak máš v sobě ty děury! To je tak cool!
OK, hele, počkej, jdem dáme tudy. Jdem zase vejš. Co to bylo? OK, dobře, to bylo docela zajímavý. Počkej, já se musím vyhýlovat, díky. A my musíme teda prolézt teda skrze tady tohleto. Tak kdybychom fakt jako lezli jak malinkatý pavouček, tyjo. Jo, jenom chceš normální život a proto musíš ničit celý město, bože můj, to prostě nechápu na tom Senbenovi. Dobré, dáme nahoru, ale dostat se tam, pohodička, jsme zase vejš, teď máme zase nějaký další mini Sandmany, rozhodující údery, počkej, ok, jo, to je tohleto. To je speciální údery, který je v podstatě instantně jako jim dají káočko, že jo. Pojď sem, počkej, šup, Ježíš Maria, nechceme vejít, pojď sem, super, tohle musím tě po nich hoď, dobrý. Má vodu jsem po nich hodil hustý. Máma! Jsi na všech kanálech. Ještě další. Dobrý no. Pojď. New York tě potřebuje teď hned. Počkej, šup, dej dál do Eridna dolů. Tak a teď tím je rozpustím. Tak, dípka, počkej, pavučinový úder, pojď sem. Nice. Dodej ho. Pěkně, ty speciální útoky se mi vždycky hrozně líbily. Tak jo, jdeme dál. Vývoj si nás objevujou, kámo, ne. Běžte pryč. Někde za mnou, ne? Dobrej ten písek, kámo. Tak pojď sem, jdeme tady teda všichni porazit, když mám on stále ten Peter. Co se tam děje, bože můj? Jo. OK. Tím jsem nepočítal, dobře, dostan se prosím tě tamhle, takhle, poučinový úder, dobrý. Prej, dostal bych se na jakoukoliv chtěl, bych chtěl, ale BOOM, nazdar. Pojď sem, počkej, tohle to dej, tak super, nějakou elektřinu, dobrý. Ježišma, kolik jich tady ještě bude vycházet, ne. Já se divím, že třeba se nerozpadnou tamhle ty, ale nevadí, ok. Velmi zajímavý, hele, tu vodu. Vypni tu vodu, otevři tu vodu. Aha, pojďte, ne, dobrý, dostal je to. Já si, už tam skoro jsem, počkej, dostal se k tomu! Počkej, to bude to, že můžeme lítat, ne? Ty pavučinový křídla, cool! Let's go! Na to jsem se strašně lidi těšil. Dobře, střemhlav dolů, pojď. Jo, musí ho dostat ještě na jedné pláži. Už tam je hrozně písku, že jo? Kámo? Co to je? Ježiši, tak to je hodně cool. OK, musíme se vyhýbat. Vyhýbej se, no, ne, kam jdeš? Tudy, jasně, super pěkně jsem narazil. Co to bylo? Bože, tak po druhý, kámo, jdem se o toho rovnou instantně navrhnout. Jako doufám, že se mi to tentokrát teda podaří, protože předtím to byl teda hrozný chaos. Dobrý, hele, očko. Dobrý, že kam projítnu. Nasi. Uhyb. Dobrý no, neposlouchali by ho, uhni, dobrý, uhni, super, už jsem u něj, pojď u něj. OK, tak jo, musíme teda všechny věřko tady dostat. Využít celou lištu soustředění k vylečení nebo k provedení devastujícího rozhodujícího úderu. OK, ještě nějaký rozhodující úder? Jo, počkej, ne, já se vyhýluju a jdem po nich, pojď rychle, jdeme porazit. Let's go, musíme teda podle mě porazit úplně kompletně všechny, protože
bohužel furt se neustále tady vytvářejí nový a nový. Čup, nazdar, super, pavoučí salva, jdeme na ně, let's go. Mě by zajímalo, doufám, že to vydrží, no. OK, mě by zajímalo, jako ty krystaly jsou hrozně zajímavý, jak oni se jich vždycky prostě objevějí, tak jakože, jak je to prostě jako dělaný, jakože chápu, že prostě jako křemí, když to evidentně asi tomu dáte tu elektřinu, tak prostě se to z toho stane, ale jako dost by mě zajímalo, jako jak si to jako normálně jako prostě v chemii jako děje, jo, zajímalo by mě, no, co k tomu víc říct, no nic. Já jsem hlavně zvědavej, jestli si budem za chviličku moci teda přepínat mezi prostě Milesem a Peterem, protože samozřejmě nějak to tady prej potom bude možný, jenom jsem zvědavej právě jako jak, že jo. Takže uvidíme ještě, jak to bude probíhat. Tak dobrý, hele, počkej, kdo jsem se dostal dál, rychle, tak dalšího. Musím tu pavoučí salvu hlavně využívat. Šup, hele, dostaní. Super. To je tohleto, tady mám rozhodující úder, žup. Mám ho. Nice. Ještě tady tohoto doděláme. Skvělý, a co teď? OK, přiblížíme se k bodu. Musíme se hnout, dělej, vyni se. Proč to nevzdáte? Paučený křídla si dej, nice. OK, vyni se. A pojď do něj. Tak jo, dáme L1 a očko, pojď! Gonna be okay. I haven't been okay for a long time. If you need help, all you have to do is ask. You're the ones who are gonna need help when they come for you. Ale kdo si pro nás přijde? Co tak vím, tak by tady právě měl být Kraven. Což bude asi tenhle ten týpek, co? Fate you will not share. I've been in your shadow for hours, but you sense nothing. Pathetic. For an equal, and this is what you find, sir. Perhaps a new hunting ground. Light the fires.
great hunt begins. A tohle je celý úvod, ty kráso, docela hodně zajímavý takovýhle krásný úvod. Nebojte se, lidi, nekončíme, dneska máme hodinový speciál, hned krásný úvodní, takže jo, nebojte se, ještě další půl hodinky je krásně před náma. Seeing this? Hold on a sec, Miles. I got it. You're gonna be safe. Yeah, same here. Hey, Genki? I know. The whole city's telecom network is down. What's happening to the requests that are coming in? They'll all get queued, but... Wait. I'm gonna try a workaround. Work fast! Obcházej rychle. Hej kámo, takže celý město je furt neustále teda pokrytý tím pískem. OK, máme si zobrazit teda úkol, ukaž mi ho. Jasně, tamhle, ok, jdeme se tam teda rovnou vrhnout, přidržení k bodu, jasně, vymrštění z bodu, klasika. To je ale nepořádek, ty, jako, je to mega husí, že máte všude i ten písek, i když jste ho dávno už porazili. Jako, ok, tamhle jsou. Jsem se mám dostat? Počkej, nebo kam přesně teďku mám jít? Tady, aha, on je uvíznutý v písku, bych ho tam nechal. Takže já tady budu muset takhle vyndávat lidi z písku, mi chci říct, jo. Dobře, náčelník je někde tamhle, tak já tam prostě na féra prostě dojdu. No, jsem tady. Super, a co mám tím pádem udělat? Mám tady dát tyhle ty věci pryč, jo, předpokládám. Už takhle dolů, ooo. Oh. Hustý, dobře. A teď mají teda volnou cestu, jo. Mr. Parker, I need your help to get the app back online. What do you need? Get to the roof of the building on Worth and Lafayette. What's the plan? It's gonna be hours before the telecom network's back up, so we're gonna create our own network. That's a big deal. Aha! Takže si jdeme vytvářet novou svoji vlastní síť, mi chce říct, jo? Dobře. Předpokládám, že tohoto bude něco v takovém tom stylu, že si budeme otvírat jakoby věže. Jo, že to bude prostě jako přes těch takovým tom open worldu, že vy si musíte objevit kompletně celou mapu, tak to si to tady budete objevat právě pomocí tohohle, že máte vlastně tu telekomunikační věž jakoby takhle, nebo tu komunikaci máte prostě vyplout, tak to je tak podle mě takhle udělaný. Pojď hele, leď a pusto. Tak a jsme tady. Jo, tady, hele, to je ono. The launcher is for high altitude weather sensors. And this startup gave us permission? Yes. I checked with the head guy. Super nice. Seemed excited about helping out Spider-Man. Dobře, a co s tím mám prosím dělat? Mám to doma otevřít? Tell me what to do. You've still got that 3D printer built into your web shooters, right? I need you to build something real quick. Just sent you the blueprints. Got him. This looks like a drone. We don't spy on people, Genki. Oh, no. It's all opt-in. Just New Yorkers sending messages to the app, which gets routed through these drones, which I call Focused Relay Neighborhood Data Spots. FRND. Did I just make a friend? You did! Seventh grade me was so wholesome. Okay, now, how do we get this thing airborne? Počkej, tu mám se jako trefovat nějak, nebo jak to mám jako chápat? Cože? Počkej. Vypuštění dronu. Ježiš, já se fakt musím ovládat toho drona a musím to dát přesně tak... No tak, ne, počkej. Tudy, kur... Hej, jo, aha, to mám jinak ovládat, já jsem to ovládal úplně jiným joystickem, bože, ale jsem tam, je to dobrý.
Local network should be online. Let me notify the app users. Reports should start coming in any minute now. We did it! Back in business. Mě bys by jich zajímalo, co ty drony pohání. Ne, že ne, jo, protože jakože můj tam vydrží takhle celý život, nebo jako jak, jako to by mě to zajímalo. Nicméně mám druhou úroveň, jeden dovednostní bod jsem získal a mám celkem teda 6 dovednostních bodů, protože já jsem si upgradeoval právě tu edici, co jsem dostal od PlayStationu, takže jsem si to rovnou upgradeoval na Deluxe edici za 200, jsem si říkal, kam to prostě chci, protože vy tam máte v té Deluxe edici máte dalších 6, nebo počkej, ne, 10 skinů, myslím, že právě pro Spider-Mana a i pro Milese. A zároveň tam máte i další 2 dovednostní body, myslím, že 2 nebo já nevím, jo, 5 dovednostní bodů, to uvidíme teď jako navíc, což je super. Takže pojďme se teda mrknout na ty dovednosti, ano, získali jsme teda dovednostní body, každý hrdina má také unikátní dovednostní strom, počkej, chápu to dobře, že máme dovednostní strom pro Milese i Petra, a pak máme dovednostní strom pro Petra a ještě zvlášť i pro Milese, to je docela hustý, počkej, L2-kou. Oh, ok, tak můžeme teda provést teda nákup, jestli oni mi to tady dávají, že přímo musím dát. Získal jsem pavoučí švih, co to prosím tě je? To je schopnost přímo nějaká, kterou potom můžeme teda takhle využít. Pro Milese si rovnou tady můžu dát Venom Sprint, lednička a tohle, to rozumím, to si rovnou já taky vezmu, protože těch dovedností mám teďko víc. A pro oba, vymrštění prakem. Oh, takže budeme extrémně rychlí, jakože hned prostě se jako vyboostíme jak hovado. Hele, to si beru. Jo, tyhle ty základní dovednosti jsem si kompletně si teďko vzal. No, počkej, kolik mám teďko ještě dovednostních bodů? Dole, 3 mám ještě dovednostní body, takže co bych si ještě měl vzít? Odzbrojení vykrytím. Oh, to zní docela fajn, to si vezmu. Co tady máme, počkej, ne, schopnosti, kurňa, dej si dovednosti. Co tady máme ještě pro Petra? Pavoučí výpad, jasně, a pro Milese je tady Venom skok, Venom pěst, koncentrovaná síla, působí silou, no počkej, to by se mohlo být celkem zajímavý, dobře. A, jo počkej, takže já tohoto nemůžu, to je tady nedostupný. To si tady budu muset vybírat, to si děláš ze mě srandu. Aha, dobře, tak kdo to měl tušit, že jo. Takže já tyhle ty dvě schopnosti mít teda nemůžu. Tak to je na pěst. No co už, no tak jsem si to nějak tady bohužel teda sebral, no. Co tady máme další schopnosti, jestli tady potom budeme moci nějak upravovat. Pro Milese i pro Petra, jasně. A pak tady jsou teda samozřejmě mise, seznam chvatů a pak je tady mapa. Mapa je oproti prvnímu dílu i vlastně druhýmu s tím Milesem, je extrémně obří. Čučte na tu mapu, jak je velká, kolik tady máte prostě různých těch částí toho New Yorku. Tady máte tady Manhattan, máte tady Harlem, máte tady Brooklyn. Je to strašně obří. Jako tohle, na tohle jsem se strašně prostě těšil, že tady máte obří mapu a všimněte si, co já jsem zatím prošel. Jenom prej tohle. Samozřejmě asi se nepočítá ten úvodní boss fight, jo. Ale tohle bude hustý. Samozřejmě každá z těch částí má svoje vlastní vedlejší mise. Takže až budu muset dělat všechny vedlejší mise, kámo, na konci, no tak to se máte na co těšit, to bude videí jak hovado ještě, jo. To bude šílený. No tak či tak, jačko koukám, že evidentně asi budeme mít nějakou teda novou misi, nebo jak to teda vypadá. Máme tady teda nahlášený zločin tamhle v loupání dole do nějakého obchodu, takže jdem se mrknout na ty zločince, kteří to tam teda nějak teda chtějí asi spíš vykrát. Hoši! Plenty of time. Cops are busy with all this sand stuff. So let's clear this place out. Come on, load him up. He's here! A jako vtipný takhle jako začít vykrádat jako teda nějaký obchody, když v podstatě všichni se zabývají právě nějakýma věcma, jako úklidem písku a podobně. Easy peasy, proč ne, viď? Střelecký klub, dobrý, no, hele, pojď sem, nazar, kámo. Čauko, pavoučí švih, počkej, pojď. Oh, to je hodně hustá teda novinka, počkej, hoď pojďme ten koš, dobrý. Cože? Komplimenty nikomu neubližují, vážně. Počkej, hoď tu po něm. Pěkně, tam máš další týpek. Ok, kolik vás tady najednou je? Chcete ze mě srandu, ne? Že, WTF?
více komplimentů, vážně. Ne, kam takhle to fakt jako nefunguje, hele, jo, nechci říkat. Seš asi úplně mimo. Nazdár, takhle, poučí švik, jo, počkej, tohle si dáme, krása, pojď sem. Tohle dostane, nevím, že poslední, ne, tenhle byl možná poslední, ta, ne, kolik vás ještě tady je, ty seš poslední. Nice, tak celý zločinecký klub jsem dal? Doufám. Velká skupina. Technologických dílů jsem dostal 40. More of them coming. Let's give them a warm welcome. Spidey style. Hezky po Spider-Manovsku. Ajajajajaj, teďko si nově teda budeme tady otvírat nějaký vynálezy. Skvělý. Dobře, technologické díly získáš zastavováním zločinů. Technologické díly můžeš používat k výrobě mocných vylepšeních. Dobře. Máme tady teda různý vylepšení. Odpalovači, pavučin, máme tady nějaký zvedák. Ten si mám teda evidentně teďko teda dát. Dobře, a to je prosím tě jako co? Že to jako na to vystřelím R1 a tohleto a... Ono to je jako vyhodí do vzduchu, jo, dobře. Pak je tady nějaký pavučinový přitahovač, který přitáhne kompletně všechny teda k sobě, zajímavý. A pak jsou tady samozřejmě nějaký další věci, které teda jsme si ještě nově teda neodemkli, no, nevadí. Ajajaj, dobrý den, tak pojďme teda schválně vyzkoušet teda právě tu závěrečnou střelu. OK, celkem cool. Počkej, okamžik, zavolám ti zpátky, dobrý no. Počkej, já tady jdu se nějak dostat teda, počkej, ne, počkej, dej to tady, Vážně jsem chcípnul, hned takhle na začátku trapně, vtf. Ale co, já se prostě musím naučit tyhle ty nový tríčky, jo, já furt jako neustále tady jako boju právě s tím, že se učím ty nový kombíčka, všechno možný, tyhle ty různý vylepšení, je to tady extrémně moc, takže schválně, hele, šup, nazár, hezky ve vzduchu, dáme si bojík, hezky, dobré, vyhni se, a furt se nevyhybám, já vím, že to vyhybání jsem měl hrozný problém i s tím vlastně v té minulý sérii, nebo v obou dvou těch sériích vlastně. Já jsem se nikdy prostě extra nějak nevyhybal, to byl vždycky největší problém. Ale dobrý, nějak už to tady nějak jako doděláme. Ale, R1, dobrý. Boom, nazar a ještě tohodle. Dobrý. A ještě závěrečná střela. Skvělý. Mám to, jsou to všichni. Ne, ještě poslední týpek, vážně. OK, dostaň ho. Nebo to jsou další. Já teď si zemi srandu, hej kam, kolik vás tady jako ještě bude. Šup, hele, tady tohoto. Přitáhnutí, jasně. Pavučinový přitahovač. A já ho automaticky dostanu teda jako novej. Posunutí doleva, otevřít aplikaci VDSSM. Počkej, aha. The new app is compiling. I figured as long as we're at it, we might as well give it an upgrade. We don't need anything fancy, we just need to see citizen reports. Totally. While the patch is updating, we should widen the net. Let's check in with Miles. Jo, počkej, přepnout na Miles teď. OK, kam teď si ho přepínám? Over there. She was having trouble breathing. Miles, you busy? What do you need? Get to the roof of that building nearby. OK, tak se jdem teda dostat na nějakou budovu. Počkej, zesílený výskok R2 a X. A bum. OK, zajímavý zesílený výskok, ale já už mám jakoby potom ten boomerang, nebo jak jsem říkal, že jo, ten, no katapult, že jo, jsem si odemknul. Co, že už má hlad, bože, nechce krekry. Dobrý no. Ještě to jsem nechtěl udělat, abych takhle spadnul kompletně dolů, to nevadí. Nic, já teda vylezu takhle tady nahoru, dostaneme se teda do nějaký jako lepší vejšky, tamhle. 450 metrů ještě, tam na docela jako vysokou budovu ty krásu jdeme. No ale jo, podle mě mám jako pravdu, co se týče toho, že teda budeme muset asi nejspíš dělat takovýhle různý nějaký blbosti právě na těch budovách, že se nám v podstatě potom teda odemkne ta mapa komplet celá, že jo. A tak to se samozřejmě potom jako ve finále jako uvidí, co se teda potom stane, že jo. Nic, já lezu tady nahoru, jinak je strašně hezký, když se, jo, podíváte do, nahoru, proti tomu sluníčku. Vidíte, jak tam lítá ten písek všude, hej, to je cool,
takový malý detaily v té hře, ale je to prostě super. Jinak teda je hrozná náklad, jenom škoda, že nevidíte to stopy po sobě. Ale věřím tomu, že to bych tady musel být extrémně hodně, že jo, takže no, to zase jako chápu. No nic, tamhle potřebu. Tak, co to je tady? Launcher. Je to možný? Co to znamená, jako, co mám jako s tím jako reálně udělat, to tady mám jako s tím bouchat, nebo co jako? Jak to mám jako uklidit? Počkej, tamhle, jaha! Vodu! Nice! Chytrý. Dobře, máme tady teda zase tady to vytisknout. I get it now. FRND. Let me guess. Friendly relay network drone. Close, but it doesn't really matter. What matters is that it uses spatial and temporal correlated signals. Over the air computation? You're a genius, Genki. Oh, you. I marked a tak jdem tu teda zase znova vystřelit. If you stay in the path, we'll get a stronger signal. Dobře, tak jdem se do toho vrhnout. Vypuštění dronu. Ježma, je, je. Kámo, proč se to ovládá jako hůř než ten Petrův mě teda přijde. Ale teďko teda se mi to podaří možná víc než předtím. OK, local network is connected. Kámo, ty přechody jsou tak extrémně skvělý. Dobře, tamhle teda máme vloupání. Dobře, jdem se teda vrhnout zase na další vloupání, použijem teda pavučinový křídla. A letíme dolů, přímo k tomu. Ano, easy, pomalu, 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 a jsem tady. Boy said Spider-Man was at the gun club. Gotta move before he gets here. Hey, need a hand? No, možná byste měli potřebovat pomoc, chválně R1. OK, můžu rychle klikat, to chápu, no, taková ta klasika, že jo? Tak dobrý, hele, pojď tohle dostání. Pěkně, nice. Dobrý, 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 pojďte, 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 pojďte. Takhle hlavňovat lidi, ne nic takovýho, budeme spíš krác a rabovat, to je to lepší, kámo. Nazar, OK, počkej, hele, já si dám ten útok, kámo, ten sprint jsem si dal, kámo. Všichni? Na vysokou tě dostane. Když provedeš dokonalý hup, jakmile tvůj poučí smysl z černá útoku, se vyhneš automaticky. OK, a op. Nice! OK, parádička. Jak jako, jaký jako velký zbraně? Co to jako má být? Nic takovýho. Žádný velký zbraně, kámo. Čuhle, to tam ještě pohoď potom. Boom. Počkej, jdi si toto. Skvělý. Kolik ještě přijde? Já jsem hlavně zvědavý, kdy přijde ta velká zbraň. A tady to je. To je ten velký, to si dělá ze mě legraci, ne? OK, takže máme uhnout těsně. Vykletí. Takhle. OK, tak to nějak teda zkusíme teda, no. Teď budu dostat samozřejmě tady tohle týpka. Vyni se. Dobrý. A teď jdem toho velkýho. Dobrý. Pojď sem, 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 pojď sem. Počkej, počkej, zkusíme. Kurňa. Počkej, dech mě bejt. Nemám dost soustředění na vylečení, to je super. Tak, tohle a ještě dáme tohle. Pěkně přitáhneme všechny k sobě. To se jak srandu, ne, kámo? Ne, zase neměl dostatek toho soustředí, abych se vyhýloval, bože. A jako musím se furt naučit jako to vykrejvat nějak, jako úplně totálně natěsto. Ale vidíš to? Prostě musím se to prostě nějak naučit. Těch věcí hned dneska prostě tady na začátek je tolik lidí, že prostě fakt jako nevím, co dřív mám jako tady reálně klikat. Je úplně totálně šílený. Tak jo, znova, jo, a op. Já to ani nestihnu kliknout, co to je, hej. Tak pojď, a teď pořádný útok ti dám já, jo, skvělý, takhle se ti to líbí, jo. Asi jo, protože se s nezvednu. OK, nemám ještě ten heal, nemám ještě heal. Venom PS, pojď sem. Nice, vyhni se. Počkej, dostaň jo. Tohle, proč má zbraň, jo. To jsou otravný totiž. Tak, závěrečná střela. Nebo to je tohoto a tohoto si tady hodíme. Jasně, a ještě teďko je tady všichni dostaň. Jak mě dostal?
Dík jsem všechny, já po nich šel, ale jestli po mě vystřelil, tak tím to bude asi ono. Evidentně asi už poslední týpek, doufám. Ano. Nepřijede, že ještě někdo, že ne? Dobrý. Super. Takže jdem se pát na aplikaci. 100%. Nový požadavek uvězněný v mrakodrapu. Jaj, no, tohle už bude trošku složitější asi. Dobrý, pak se vrátíte do školy, no, to jsem celkem zvědavý, jak se pak vrátíte do školy, no. Co hlavně v té škole na to řeknou, že jo, protože co si budem, jak tam jako chcete říct, no my jsme byli zachraňovat New York, kámo, jo, úplně to je pohoda, ne? Dobrý, vlez tam, kurňa. Jo, musíme tady teďko dát na vodu. Skvělý. Uhašeno. Omrknu to, dobře, musíme jít teda tamhle dolů. To je ten krystal! To je přesně od toho Sandmana. Hej, neříkej mi, že toho ten krystal, že to bude jedna z nějakých jako vedlejších misí, kámo. Ani bych se vůbec totálně jako nedivil, že bychom právě z toho třeba sbírali nějaký různý jako vylepšení právě pro Milese. Co se tu děje, jak jsi na tom, no? Dobrý, no. Dobře, no, tak bych si s nima promluvit, my to tady mezi tím teda dáme dohromady. Skvělý, a ještě vedom pěst. Nazdar. Kámo, kolik jich prostě tady jde? Venom úder. Cool. Máme novou schopnost. No máme no, máme to tam. Probably bits of his subconscious trying to protect whatever's in that crystal. Listen, if you can find all the pieces, they say you might be able to make him whole again. Dobrý, jo, takže my musíme všechny ty krystaly teda dát dohromady nějak a pak teda Marco bude úplně totálně v pohodě, jo, mi chci říct, jo. Tak jako uvidíme, jak to ještě teda rádi dopadne, no. Šup, to je poslední, jo. Tak jdeme teda na ten krystal? Co s tím mám jako dělat? Mám ho zničit? Okay, Marco. Ne. What was your subconscious protecting? Ne asi, jdeme se na to mrknout. Co to je? Rozbít krystal? One minute I was with you, and the next, you were gone. To může otáčet. Mluví si krystal. A jeho vzpomínky. A zajímavé, že se takhle roztříštili ty kráso. Jo, takže tohle je jakoby jedna teda z vedlejších misí, no chápu. Ještě nějaký VIP týpek v limuzíně, cože? Zachraň pasažéra z limuzíny, dobře. A nemůžu si náhodou vzít třeba... Nemůžu si vzít Petra, jsem zrovna chtěl říct, že bych si vzal třeba jako Petra docela akorát, jo, ale... Evidentně ne, no. If you help me get into college, you never shut up about it. Přenázoval by mu to furt neustále. Vůbec bych se nedivil, já bych dělal to samý. Ne, sranda. Dobrý, takže musíme teda porazit všechny ty týpky. Vytažení do vzduchu. Nice. A útok ve vzduchu. Počkej, rovnou můžu udělat ten finálový útok. Nice. Velmi pěkně. Tak už si, pojďte. Pojďte, já si tady s vámi hezky pohraju. Skvělý, toto tady si vás hezky přitáhnu. Ty paparazzi se zbraněma, vážně. Dobrý, ještě jednou si vás přitáhnu a teď vás tady dostanu kompletně všechny, dobrý. Tak a Venom úder. Skvělý. To je všechno? Jste byl nějaký jednoduchý, ne? Už to jo. Dobrý, tak pojďme ji pustit dolů. Tak, vytáhni to. Vyleze někdo? Nebo... Jo, je tady, aha, okej. Hospital. J.J.
Jonah Jameson. I gotta tell Spider-Man. Vážně jsme zachránili Jamesna, to si děláš srandu, ne? Ježišmarja, zrovna tohle bych teda nezachraňoval, no. It's Spider-Man. You with me? Flying in. On your left. Hey, Spider-Man. Look who it is. Oh, bože, ten musí být z toho úplně... Musí být z toho hrozně nadšenej, co? Help! I've been abducted! What? No! I'm helping you, man! Someone get a photo with us! Mass criminals kidnap beloved newsman! Milovaného reportéra, no to teda, kámo. Ježišmarja, dobrý, tak těm doktorům ho takhle tady hodíme a nazdar, že jo. They kidnapped me! I did not consent! Menaces! I'm surrounded by menaces! But J. Jonah Jameson is not going anywhere, you hear me? I'm not going anywhere! Wait, where am I going? Where am I going? Mr. Parker, where are you? Principal Evans. Hi, yes, this is me, Peter Parker. I'm sorry, there was an emergency and I'll be there soon, I promise. I better see you in 10 seconds or- Oh no, you're breaking up, I can't believe I just did that. Where's Mr. Sumita? Oh, he just left. Something about going on vacation? What? That's incredible, Haley. Also, while you were gone, I found out that I got the Rand scholarship. Are you serious? Yeah. Oh, bro, that's like a full ride. Well, big day for everyone. I'm really missing out. Oh, man. I can't watch this. But I also can't look away. Principal Evans. Yeah. Guess who decided to show up today? I know this looks terrible. Looks? I'm so sorry. It's more than looks. No, I know. This and is this is the last ridiculous. Thing that I wanted to happen, and it'll never happen again. I've had enough of this. No, look. No more excuses. Your job is to protect these students, not to abandon them. You're fired. Dude, you being Spider-Man, it must be so hard keeping a job. But I'm sure that you're gonna figure it out. Těch chudák, ty kráso Peter, no. Ne, že ne, no to si nezasloužil, ale chápu to, no. Sorry about the job. You weren't the worst teacher we've ever had, if that helps. That was the nejhorší učitel. Well, listen. There's an open photo call at the New York Bulletin. I just sent a shot in yesterday. It's not much money, but it's money. That's Robbie Robertson's paper. We used to work together at the Bugle. I think I know just what he'd like. Thanks, Miles. No problem. I might send him a few more shots too if I have time. Robbie always said, "Don't show me the city, show me New York." Takže evidentně my budeme teda konečně fotit právě pro Daily Bugle. Cool. Tak to bude celkem fajn. Doufám, že budeme teda prodávat i fotky Spider-Mana, ty kráso. Já to jsem celkem zvědavej. Takže tak, ale tady bych ty lidi dneska ukončil. Myslím si, že tohle je úplně krásná chvíle právě to tady ukončit, to je ten krásný úvod z této hry. A já se teda hrozně těším, že lidi zítra rovnou uděláme hned další díl, jo. Ale nebude to vycházet každý den. Mám v plánu vydávat tu hru obden, ale když to teďko takhle vidím, tak spíš asi vydám zítra rovnou hned druhý díl, jo. Další díl potom bude v pondělí, rozumíme si. Takže asi takhle. Doufám, že se vám videjko líbilo, doufám, že se těšíte na tu novou
sere, jo, extrémně mě to baví, hrozně jsem zvědavej, co se potom podělá, kdy vlastně reálně přijde Venom a co se vlastně stane i s tím Cravenem, jo, kdy tam vlastně přijde i Craven a všichni ostatní. Já jsem celkem hlavně zvědavej, kolik těch enemáků tam jako celkově bude, no. A nic, doufám, že se vám video líbilo, jak jsem říkal, uvidíme se příště a zatím, čus.